Přednáška na téma situace na Slovensku po založení Československa 1918 až 1938 s takovým zastřešujícím názvem Maďaři, Maďaroni, Slováci. Měli bychom se podívat vlastně na prolínání principu politického, principu etnického, to vše v kontextu vlastně vzniku nového státního celku. A navíc při velmi citlivém vztahu slovensko-maďarském, který souvisel jak s etablováním nového československého státu, určením jeho hranic, tak do budoucna vlastně jistým způsobem nastavil i po 100 letech velmi složitou národnostní situaci. Struktura přednášky musí logicky vycházet od historického kontextu, který se týká uherské reality před rokem 1918. Samozřejmě tím klíčovým momentem je vznik československého státu na podzim roku 1918, který ovšem je hodně symbolický. Ta realita vzniku státu byla zejména na tom slovenském území výrazně složitější. Týkala se jak zajištění státní moci, tak vůbec reality vlastně prosazení nového státu v té celouherské politice, respektive konce velkých úher. Podíváme se na realitu národů a národností na tehdejším území svatoštěpánské koruny. Tady určitě budou hrát roli i principy, řekněme, historického státního práva versus princip přirozeného práva národů na sebeurčení, což byl ten princip, který se objevil během první světové války, zejména v tezích amerického prezidenta Wilsona, a výrazně ovlivnil vlastně celoevropskou politiku. Boje o nový stát, jakkoliv my máme v paměti spíše 28. říjen v ulicích Prahy, který proběhl vlastně vojensky velmi klidně a je spojen spíše s takovým, dnes bychom řekli, až happeningem jistého rozpadu rakouské státní moci. V případě uherské reality tomu bylo výrazně jinak, protože nový stát se velmi těžko etabloval v situaci, kdy se přelévaly vojenské akce, do toho vstoupila velmi nervózní situace politicko-sociální, která se týkala východní Evropy a vlivu bolševických myšlenek po bolševické revoluci v Rusku v roce 1917 a tak dále. Čili musíme se zaměřit v rámci, řekněme, rámce a vztahu na poli etnik a etnicity také na boje o nový stát. Klíčovým momentem pro, řekněme, zakotvení a definici té situace mezi novým československým státem a Maďarskem, ale i Maďarskem a Rumunskem, Maďarskem a Královstvím jugoslávským a tak dále, byla Trianonská mírová smlouva, respektive v realitě spíše Trianonský diktát, kdy na zámečku Trianon v blízkosti Paříže byla podepsána smlouva vlastně s Maďarskem. I ta fotografie, která je na tomto slajdu, vlastně ukazuje tu maďarskou delegaci, jak přichází na podpis této smlouvy. Ten pojem triumfa katastrofa zde docela dobře sedí, protože na jedné straně je to otázka triumfu těch nových států a řekněme dohodových mocností, na druhé straně je to vlastně staletá katastrofa ve vnímání maďarského národa, maďarských dějin. A není náhodou, že třeba letošní výročí Trianonu 1920-2020 se odrazilo i v reálné aktuální maďarské politice, kdy třeba ze strany Viktora Orbána je to vnímáno stále jako velmi traumatický bod těch maďarských etnických národních dějin. Tady je vidět, že ta etnická národní karta nebo velmi silný akcent nezmizel ani po 100 letech z uvažování historického kontextu střední Evropy. Samozřejmě musíme se podívat na realitu toho nového československého státu, jakým způsobem fungoval, jak se choval vlastně ke svému území. Tady velkou roli bude hrát vztah Čechů a Slováků, respektive takový bohemocentrický, pragocentrický pohled na tu politiku nového státu, kdy se základní politické události, politická rozhodování a směr vlastně pro celý československý stát
určuje v podstatě v české pražské politice, což samozřejmě do budoucna mohlo vyvolávat i problémy mezi Čechy a Slováky, i když stále byla vnímána německá nebo maďarská záležitost nebo etnická nacionální karta jako problém, tak ten vztah Čechů a Slováků tak spíše probublával někde vlastně pod hranicí vnímání české politiky, a o to více byl překvapivý výsledek na tom konci společného 20letého soužití. Musíme se v tom vztahu podívat také na jisté politické, řekl bych skoro až politicko-konspirativní zlomy. V tomto případě je to záležitost roku 1928 a osobnost Vojtěcha Tuky, jednoho z vrcholných představitelů Hlinkovy slovenské lidové strany, který vstoupí do těch slovensko-česko-maďarských vod velmi klíčovým způsobem, a musíme se věnovat jeho roli v daný moment toho 28. roku v době 10. výročí vlastně existence československého státu, jakým způsobem se Vojtěch Tuka zapsal do tohoto vztahu. A když už jsme u klíčových osobností a osob, které fatálně ovlivnily ten vztah, ale zároveň měly i svoji historii toho slovensko-uherského, slovensko-maďarského vztahu, tak je to bezesporu fenomén Andreje Hlinky jako vrcholného představitele slovenské luďácké, závorka klerikální, závorka katolické politiky, který má svoji velkou sílu, zejména v tom zlomu let 1918 až 1920. Poté se stále více stává spíše symbolem. Ten vrcholný okamžik je určitě přelom 20. a 30. let, kdy jeho strana je dokonce ve vládě, ale právě po takzvané Tukově aféře tu vládu opouští. Takže je fenomén Andrej Hlinka, který symbolicky umírá v srpnu 1938, několik týdnů předtím, než se odehrají události v Mnichově, několik měsíců předtím, než je reálně schválena autonomie Slováků vnitř československého státu, ale už vlastně fyzicky nemůže být spojen s tím reálným krachem Československé republiky, který nastává mezi podzimem 1938 až březnem 1939. Ta celá přednáška má tuto strukturu, ale samozřejmě uvnitř ní se i v rámci toho, jakým způsobem je postaven tento kurz, musíme věnovat té otázce nacionality, etnicity, důležitým pojmem, ke kterému se několikrát vrátíme, třeba i v doporučení další literatury, je otázka identity. Ta byla velmi důležitá pro vlastně budoucnost toho vývoje. Jedna věc je popis a deskripce identity toho podzimu 1918, pak její vývoj skrze první republiku a následně velmi složitý vstup do těch válečných událostí. A samozřejmě nejde jenom o etnicitu a identitu Čechů nebo Slováků, ale je to i otázka ztotožnění se, anebo naopak nestotožnění se s tím novým státem z hlediska nečeskoslovenského obyvatelstva, abych to takto zobecnil, což se jedná zejména o německé nebo maďarské obyvatelstvo. Jak už jsem řekl, nedokážeme asi pochopit tu situaci etnické, národnostní reality v Uhrách bez takového fokusu nebo pohledu na uherskou realitu před rokem 1918, možná lépe řečeno před vypuknutím první světové války rokem 1914, takovým klíčovým historickým zlomem a bodem, který v tomto případě kopíruje konkrétní datum i fakticitu, je otázka rakousko-uherského vyrovnání v roku 1867. Mnohdy bývají data v dějinách spíše takové pomocné mezníky, které nám mají umožnit nějakým způsobem se orientovat. V tomto případě ten rok 1867 je velmi významný, protože v konečném důsledku rozdělil vnitřně tu monarchii na dva rozdílné světy, a to, co bylo důležité, vzniká jak Vídeňská říšská rada, tak Uherský sněm, který přijímá mnohé zákony, které se týkají pouze uherského území, a velmi silně to samozřejmě ovlivňuje i tu národnostní etnickou politiku uvnitř Uher. Proto zde zmiňuji národnostní zákon z roku 1868, který zakotvil takovéto velkomaďarské, uherské vnímání světa, vnímání reality.
velmi jasně hovoří o tom, že existuje pouze jeden maďarský politický národ a ostatním etnikům je dána vlastně pouze role národnosti, to znamená ne národ na stejném principu nebo ve stejné báze, maximálně měli jistý rozdíl samozřejmě Chorvati jako historický národ, národ s historickým státem a samozřejmě Němci, ale chování a reálná politika vůči ostatním národnostem, kdybychom použili dikci toho zákona z roku 1868, byla samozřejmě mnohem jiná, restriktivní, represivní, to znamená život Slováků, Rumunů, Srbů nebo Rusínů, na to Židů byl mnohem složitější a mnohem neumožňoval nějaké reálné národně emancipační kroky. Projevovalo se to velmi brzy, kdy na tom přelomu 60. a 70. let postupně v případě třeba Slováků jsou zrušena všechna jejich gymnázia, je rozpuštěna Matica slovenská jako jejich kulturní organizace a vlastně se to týká velmi silného zásahu vůbec do života toho národa. To znamená, ta maďarská politika v sobě má velmi silný nacionalizační, maďarizační tón, který prosazuje i, řekněme, legislativní a následně represivní formou. U Maďarů se, pokud jde o jejich vývoj v 19. století, vlastně střetávají tak trochu absurdně dva momenty. Ta maďarská politika obecně, pokud bychom na ní chtěli klást nějaká měřítka nebo nějaké pojmové klastry, tak bychom ji nazvali výsostně a vysoce liberální oproti třeba konzervativní rakouské politice i dalším politikám v Evropě. To znamená, maďarská politika se vyznačuje liberalismem, třeba v 90. letech 19. století velmi silně postupuje vůči katolické církvi, které se bere matriky, definuje obligatornost civilního sňatku a podobně. Takže je to velmi liberální politika. Ale na druhé straně je to politika, která je velmi silně spojena s nacionalizací, národnostním šovinismem, který se projevuje vůči těm nemaďarským národnostem a velmi silně ovlivňuje samozřejmě vývoj těchto národů, protože jenom když použiji příklad té slovenské reality před rokem 1914, pokud několik desítek let nemáte střední školu, velmi těžko můžete vychovávat nějak racionálně a reálně celou generaci elit, inteligence nebo lidí, kteří se budou věnovat té národnostní politice. S tím souvisel i, řekněme, velmi systematický přístup k školství z hlediska té maďarské nacionalizační, až bych řekl šovinistické politiky. Týkalo se to školských zákonů, které byly uzákoněny v roce 1907, což je záležitost velmi silného prosazování maďarštiny na té nejnižší úrovni obecních škol, což samozřejmě, když navýšíte vyučovací počet hodin maďarštiny, škrtáte tím implicitně opět hodiny toho jiného jazyka. To znamená, šlo o školské zákony, které velmi silně opět postupovaly z hlediska maďarizace vůči nemaďarským národnostem a hrabě Apóni, jako tehdejší garant těchto zákonů, jako Apóniho školské zákony, byl vnímán i v celé Evropě jako poměrně kritizovaná osobnost právě pro prosazování této školské politiky. Nehledě na to, že třeba čeští podporovatelé Slováků, jako byli Karel Kálal, Eduard Lederer a další, zvýraznili i v tom evropském kontextu svými texty tuto maďarizační politiku a svým způsobem žalovali ve veřejném prostoru na Maďary i za podpory významných osobností, jako byl nobelista Bjørnstjerne Bjørnson, norský spisovatel, nebo Seaton Watson, skotský publicista a tak dále. Pro tu herskou realitu a slovensko-maďarský vztah je tam ta klíčová událost Černovská tragédie z roku 1907, kdy během vysvěcení kostela v Černové v blízkosti Ružomberka, Černová je mimo jiné místo a rodiště Andreje Hlinky, došlo k střelbě vůči vesničanům, kteří bránili vysvěcení někým jiným, než by byl Hlinka, a na místě zůstalo 14 mrtvých, což v daný moment představovalo obrovskou tragédii celoevropské úrovně a ta maďarská šovinistická maďarizační politika se dostala do ostrého světla v kontextu celé Evropy, což se propojilo s dalšími informacemi o nedemokratické úrovni uherských voleb
o způsobu maďarizace a tak dál a tak dál. Čili ta Černová je takový velký symbol, mimo jiné to byl významný symbol také proto, že vzhledem k těmto obětem se i ten český vztah vůči Slovákům zintenzivnil, o Slováky začal být větší zájem v tom veřejném prostoru, ta tragédie probudila tu českou realitu. Do českých škol Sokolové na dalšího se dostávají slovenští představitelé s přednáškami o uherské realitě, s přednáškami o tom, jakým způsobem vlastně funguje ta maďarizační politika. Čili dochází zejména před první světovou válkou k takovému zintenzivnění české pozornosti na Slovensko. Ono nebylo nějak systematické, byť se tady objevuje organizace, jako je Československá jednota, která se o Slováky v úvozovkách chce starat, ale už tady se projevuje tento možné nebezpečí takového toho vztahu staršího a mladšího bratra, který nikdy v tom mezinárodním nebo mezinárodnostním vztahu nebývá zdravý a tady byl vlastně nastaven již před tím rokem 1914. To znamená, jsme v situaci, kdy je tady velmi silná maďarská hegemonie toho budoucího slovenského území. V daný moment ani neexistuje to území ohraničené nějak pevnou hranicí, jsou to prostě župy Horních Uher a zároveň je zde velmi oslabená slovenská politika, která už máme ze sebou první velké osobnosti nového věku, jako je do budoucna Milan Hodža nebo Andrej Hlinka, případně muž přelomu, což je Vavro Šrobár. Když se podíváme na realitu Uher před rokem 1914 s takovým až idylickým obrázkem Prešpurku nebo Božoně, anebo chcete-li Bratislavy, tak máme k dispozici statistiku z roku 1910, která hovoří o tom, že celkem v Uhrách žije 21 milionů obyvatel, přičemž Maďaři tvoří nějakých 10,7 milionů. Tady vidíte, že se maďarské etnikum jako takové pohybovalo na 50% v rámci celouherského kontextu a navíc ještě hlášení se výrazného procenta těchto lidí nebylo tak docela jednoznačné, protože ve chvíli změny států nebo změny hranic po tom roce 1914-18 najednou zjišťujeme, že významná část vlastně mění identitu. Je to v něčem podobné jako i v českém pohraničí, byť tady to bylo možná vyostřenější mezi česko-německým vztahem, ale mnohá sčítání lidů z roku 1910 potom prochází významnou proměnou po první světové válce, kdy v úvozovkách ta společenská výhodnost hlásit se k většinovému národu najednou zmizela a tím většinovým národem se stane někdo jiný. Velmi těžko potom samozřejmě můžete těm statistikám na 100% věřit. Oni jsou kromě číselného vyjádření nějaké etnicity, které třeba brát s určitou rezervou, také vyjádřením určité tendence obyvatelstva, jakým způsobem vnímali tehdejší hegemonní národ, což byli vlastně Maďaři. Slováci se pohybují těsně pod 2 miliony obyvatel, což je pořád poměrně významné číslo, nehledě na to, že potom v roce 1918 toto číslo ještě relativně vyskočí o x desítek tisíc lidí přinejmenším právě díky tomu, že tam došlo k vlastně v uvozovkách změně identity pod novým státem, který už v uvozovkách netlačil na to, aby se člověk cítil také jako etnický Maďar, respektive to potom nepřinášelo žádné reálné výhody, ať už sociálním aspektu, vzdělanostním a dalším. Nás musí zajímat pro tu budoucnost, což je docela důležité a ukazuje to na složitost situace, že v tom roce 1910 k maďarské národnosti v Uhrách hlásí na 885 tisíc obyvatel oproti tomu 1,99 milionů, takže vidíme, že je to téměř poloviční číslo oproti Slovákům a kdybychom to vzali na určité, řekněme, trošku zobecnější dělení, tak v podstatě je tam třetina obyvatelstva, která není slovenského nebo slovanského charakteru. Ale jak jsem řekl, jedna věc je statistika, druhá věc je realita, hlavně když se promění stát, promění se hranice a jistým způsobem se samozřejmě začne, což ukážeme na jednom moc hezkém citátu, proměňovat i ta identita.
Už jsem to naznačil, ale rozhodně důležitým momentem i asimilace Slováků i mimo nějakou etnickou logiku, to znamená, mohli jste být ze slovanské, slovenské rodiny, ale hlásili jste se k maďarské národnosti, což souviselo, jak jsem říkal, s nějakou životní strategií nebo sociální situací. Je to moc hezky vidět na přírůstku obyvatel, kdy celouhersky mezi lety 1880 až 1910 je přírůstek Maďarů v celých Uhrách 3,5 milionů, což je poměrně radikální číslo, které nemohlo být dáno pouze natalitou, ale muselo tam hrát aspekt i řekněme toho záměny nebo změny identit. Je to docela dobře vidět, když to srovnáme s stejným přírůstkem obyvatelstva mezi lety 1880 až 1910 v případě slovenského etnika, kdy se pohybujeme na necelých 100 tisících obyvatel za stejných 30 let. Takže na jedné straně 3,5 milionů, na druhé straně 100 tisíc a jakkoliv v podstatě toho slovenského obyvatelstva je poměrově samozřejmě méně než Maďarů, tak je tam vidět, že tam museli hrát roli i jiné momenty než čistě otázka natality, ale musela to být otázka nějaké, řekněme, kulturní nebo sociální záležitosti, nějakého rozhodování, které tu identitu směrovalo nikoli jenom z čistě jazykového, etnického hlediska, ale i z hlediska, řekněme, životní strategie. Dostáváme se k takovému tomu klasickému významnému historickému zlomu, kterým je vznik Československa. Jak už jsem řekl, čistě z hlediska data nebo kalendáře podzimu 1918, ale samozřejmě vznik Československa není o jednom datu jednoho podzimu, je to otázka celého dlouhého procesu, který nebudeme pro účel této přednášky v uvozovkách protahovat někam do 19. století. Nám bude stačit v podstatě podívat se na nějaké základní momenty té situace čtyř let mezi lety 1914 až 1918. V první fázi je to otázka zahraniční akce vedené Tomášem Garrigue Masarykem s podporou Milana Rastislava Štefánika, Edvarda Beneše a dalších. Oproti té zahraniční akci, která už si v roce 1915 jasně vymezila hledání nějaké české státnosti, to tady zdůrazňuji české státnosti, tak ta domácí česká politika se držela až do toho roku 1917 na těch relativně loajálních pozicích, samozřejmě včetně ale tvrdých zásahů rakouské státní moci vůči českým politikům, Karel Kramář nebo Alois Rašín jsou dokonce odsouzení k trestu smrti a později jsou jim tresty změněny a podobně. Ale vlastně máme tady určitý, řekněme, dichotomický obrázek na jedné strany aktivní zahraniční akce ve prospěch samostatné státnosti a na druhé straně loajality vůči stávající státnosti uvnitř Rakouska a samozřejmě situace uvnitř Rakouska je mnohem složitější na nějaký reálný otevřený odboj ve chvíli téměř staného práva, dlouhá léta nesvolaného parlamentu a podobně. Pro vznik Československa je zásadní záležitostí reakce a příklon slovenského exilového hnutí a slovenského exilu, i proto je tady v takové horší kopii ten obrázek Pittsburské dohody z května 1918, jak vidíte mimo jiné, otázka pomlčky mezi Čechy a Slováky není až pomlčková válka za Václava Havla počátkem roku 1990, ale ocitáme se už v roce 1918, to je první velké pomlčce, ale zmiňuji to proto, že bez podpory slovenského exilového hnutí, Slovenské ligy a dalších by nebylo možné to Československo založit, protože slovenská exilová politika, když zvažovala budoucnost slovenského národa, tak velmi silně se přiklonila k tomu českému, pomlčka československému konceptu, kdy samozřejmě hledala nějakou možnost pro Slováky, jak fungovat dále. A ta uherská realita, maďarizace a ty šovinistické projevy, které končily ať už kriminalizací nebo smrtí dokonce Slováků,
nedávali příliš naději do budoucna tato zkušenost a proto se slovenský exil velmi silně přikronil k akci Masaryka, samozřejmě i za podpory Milana Rastislava Štefánika jako slavného krajana v zahraničí, generála francouzského vojska, velké osobnosti. Domácí slovenská politika oproti tomu byla v relativním útlumu. Uherský sněm nebyl z hlediska slovenských politiků významně reprezentován. Když to řeknu takhle eufemisticky, tak jenom příkladem ke konci toho roku 1918 se v Uherském sněmu pohybuje jeden jediný slovenský poslanec. Je to kněz Ferdiš Juriga, který na druhou stranu má poměrně ostrý a otevřený projev na téma nutnosti sebeurčení národu a odchodu Slováků z toho uherského státního a politického konceptu, což je zase výrazný projev a výrazná osobnost. Do jisté míry se dá říct, že ta zahraniční akce si samozřejmě mohla dovolit být mnohem radikálnější vůči vlastně prosazování konceptu nějakého společného státu, ale i ten se vyvíjel. Pokud se Masaryk rozhodne symbolicky na Den Jana Husa v červenci 1915 ve Švýcarsku mít projev na téma české moderní státnosti a samostatnosti, tak ten spis, který v roce 1915 k tomu vydává, se ještě jmenuje Independent Bohemia, kdy to Čekoslovakia se dostává do těch oficiálních názvů i těch zahraničních organizací reálně až v roce 1916. A samozřejmě my pořád vnímáme ten československý kontext vzniku státu hodně výrazně přes naši státnost, přes vznik Československa, přes říjen 1918, ale důležité byly také samotné uherské úvahy o budoucnosti, které vlastně kolísaly mezi loajalitou vůči rakousko-uherskému konceptu a hledáním nějaké samostatné uherské budoucí reality. To víceméně převážilo během té první světové války jako nějaká reálná relevantní možnost, mimo jiné proto, že samozřejmě zde byla otázka válečné viny a trestu pro ty, kdo prohrají, a uherská politika měla tendenci a snahu se jistým způsobem vyclonit a vyčlenit z toho rakousko-uherského kontextu, kdyby ta zásadní vina za podporu války směrovala na Vídeň bez té uherské lojality nebo podpory, což nakonec byla snaha poměrně marná. V tom hraje výraznou roli premiér z počátku první světové války István Tisza, který rozhodně nepatřil k nadšeným podporovatelům zapojení do války, ale ve chvíli, kdy byla válka vyhlášena, tak se tím podporovatelem stává, nakonec se stává i poměrně tragickou postavou z hlediska svého osobního konce, kdy v těch dramatických, hektických a mnohdy velmi násilných událostech let 18-19 je zavražděn ve své vile v Budapešti a stává se takovou symbolickou postavou konce vlastně jedněch UR s první světovou válkou. A to, kdybychom chtěli vystoupit ještě nad to, od toho bohemocentrického pohledu přes ten uherský pohled až k pohledu, řekněme, evropskému či dokonce světovému, tak musíme konstatovat, že pro realitu vzniku jakýchkoliv nových států samozřejmě ale roli záležitost velmocí, jejich názoru na situaci, poválného dělení světa a těch takzvaných mírových smluv, způsobem vlastně tu situaci po první nebo pod tehdejším pojmem velké válce vlastně řešit, začaly se přemalovávat hranice, byla zde vůle vzniku nových států a byla zde vůle vlastně svým způsobem tu situaci řešit velmi radikálně, třeba koncem dosavadních tradičních monarchií, jako byla třeba rakousko-uherská monarchie. Už jsem řekl, že my jsme docela koncentrováni na tu záležitost vzniku státu z hlediska konkrétních dat, tak u nás je to určitě 28. říjen, v případě slovenska nebo uherské reality je to 30. říjen a setkání v Turčanskom svatém Martině a Martinská deklarace z 30.10. Pro samotný vznik Československa i symbolicky byla důležitá přítomnost Vavroš Robára v Praze,
právě v událostech 28. října, takže k těm mužům Národního výboru, jako byl Švehla, Stříbrný, Soukup, vlastně je doplněn i Bavroš Robár jako ta významná postava, která vlastně se pohybuje v Praze, může vzniknout první zákon, který hovoří vlastně o československém státě i za účasti toho významného slovenského představitele a tak dále. Takže to hraje samozřejmě významnou a důležitou roli. Dalším momentem ovšem bylo, že ten nový stát nějakým způsobem postarat o etablování se na tom území Horních Uher, kdy právě Vavroš Robár je následně pověřen tím, aby se stal vlastně prvním ministrem pro plnou správu Slovenska, je pověřen tím, aby vlastně sestavil něco jako samostatnou slovenskou vládu, kterou poté skládá ve Skalici, velmi blízko za hranicemi, a aby se postaral o obsazení Uher samozřejmě s minimálními vojenskými jednotkami, které ještě nebyly k dispozici. Ty první akce vlastně je otázka dobrovolných četníků, sokolů, kteří se ocitají ve velmi složité situaci v těch Horních Uhrách, protože tady se vlastně z hlediska nového státu na jedné straně diplomaticky spoléhalo na velmoci a jednání do budoucna v Paříži. Na druhé straně ta vojenská ta byla prostě na místě mnohem složitější a vlastně obnášela reálné obsazování území, reálné dobývání hranic a tak dále. Čili na jedné straně my nahlížíme tak jako zvenku hezky tu situaci vzniku státu a na druhé straně zejména Horní Uhry obnášely reálnou potřebu vojenského zásahu a nutnosti vlastně vstoupit na to území čistě vojenské a začít to Slovensko obsazovat. Je to úplně jiná situace než v českém vnitrozemí, ale i třeba české pohraničí v rámci německého obyvatelstva si také prožilo v několika dnech a týdnech svoji nervózní situaci, která také obnášela a předpokládala vojenský zásah, který se v případě uherského území ovšem reálně změnil v částečnou válku, která probíhala velmi dramaticky, včetně velmi rychlé změny situace. A to hlavní, co vlastně ta situace přinášela pro obyvatelstvo, a tady jsme zpátky u otázky etnicit, etnika nebo identit, byl chaos a nejistota, který ti lidé museli zažívat, kdy i přesto, že skončily válečné události, ta země se nacházela ve velmi složité hospodářské situaci, sociální situaci, a do toho nebylo zřejmé, která státní správa je v uvozovkách ta pravá, která vydrží. Ostatně i ten československý koncept byl postaven na velmi odvážné myšlence spojení částečně nespojitého, protože to české území a slovenské pomlčka uherské území byly velmi rozdílné, ať už z hlediska reality, sociální situace, dokonce i legislativy a tak dále. Takže proto uvažování o téhle, řekněme, identitě, etnicitě do budoucna je to velmi složitá situace. Ostatně, když se podíváte na tu mapu, která je součástí tohoto slajdu, tak ta rakousko-uherská říše představovala opravdu jako celek, který byl smnožen z mnoha velmi různorodých etnických, národnostních, ale i historicky právních celků, a vložit do toho vlastně nové uvažování o nových státech muselo tu nejistotu přinášet, nehledě na to, že se ocitáme v čase a období, kdy zde působí velmi silně ty myšlenky, řekněme, nového sociálního řádu, bolševismu a revoluce. Tady jsme už u té záležitosti etnik, etnicity, identity a národu a národností. Ne náhodou sem dávám slide, který má ve svém centru americkou vlajku. Je to vlastně jeden z obrázků souvisejících s první velkou válkou a kdyby se ten obrázek viděli celý, tak jsou tam prostě vlajky států a národů, které jsou na té takzvaně vítězné straně, ale ta Amerika je v centru jako země, bez které by i hospodářsko-vojensky velmi těžko se vítězilo na té západní frontě. A druhý moment se týká vlastně myšlenek a ideí, které americká politika začala vnášet a poté se opět po roce 1919 stáhne do svého izolacionismu, ale v daný moment je velmi důležitá,
zejména myšlenky prezidenta Wilsona a řekněme idealistů v jeho okolí přinesou ten princip a ideu práva národů na sebeurčení. To sebeurčení je úžasná pozitivní myšlenka. Na druhé straně z hlediska reálné politiky s tím můžete v uvozovkách nakládat poměrně gumově nebo poměrně akčně a sebeurčení se ještě nemusí rovnat státní samostatnost. Sebeurčení může být opřeno pouze o autonomii nebo sebeurčení může být dáno legislativní úpravou nějakých práv národů a národností uvnitř větších státních celků a tak dále. Ale každopádně zde byl nový princip, který se dal použít na vyjednávání o situaci. Vedle toho všem zůstával velmi výrazným principem v hlavách mnoha politiků, včetně těch českých, princip historického státního práva, se kterým se pracovalo dlouhodobě třeba v Říšském sněmu, v Říšské radě ve Vídni, kdy se česká politika snažila o nějaký trialistický přístup a vždy argumentovali historickým státním právem, jak jsou Čechy důležité. Bude to mít velký vliv a bude to velký argument v případě záležitosti definice hranic, kdy přestože se na našem území ve smyslu českých zemí a Moravy pohybuje 3 miliony Němců, tak to historické státní právo je pro nás velmi důležitým argumentem, abychom zůstali v těch historických hranicích Českého království a Markrabství Moravského, což je důležité, zatímco v případě, že by se podobným způsobem argumentovalo v Horních Uhrách, tak by samozřejmě Slováci museli zůstat pod svatoštěpánskou korunou, ale tady se opět jiným způsobem otočí logika a tam se argumentuje právem národů na sebeurčení a v tomto případě československého národa, protože vznikne ten pojem Čechů a Slováků jako jednoho národa, byť takzvaně s dvěma kmeny. Takže se tady spojí vlastně dva argumentační principy. Já velmi rád říkám, že pokud bychom tyto principy otočili, tak by žádné Československo vzniknout nemohlo, protože na jedné straně by mohli Němci v Čechách používat princip národa na sebeurčení a chtít ať už autonomii nebo odchod do Německa či Rakouska. A naopak, pokud by Maďaři silně prosazovali a prosadili historické státní právo, tak by nemělo dojít k porušení hranic svatoštěpánské koruny. Ale v případě konce první světové války nebo velké války, dobovou terminologií, samozřejmě platí, že hranice malovali vítězové a používali takové principy, které fungovaly pro to vítězné rozhodování a v daný moment zejména ta česká politika, závorka československá, byla součástí těch vítězných mocností, jakkoliv to do budoucna mělo přinášet vlastně problémy z hlediska té národnostní politiky v kontextu celého Československa, protože se tady pohybují i další národy a národnosti, jako jsou Poláci v bojích o Těšínsko, jako jsou Rusíni ve chvíli, kdy se přidává Podkarpatská Rus, jako je velmi silná židovská komunita, ale nesmíme zapomínat třeba i na Němce na Slovensku, takzvané karpatské Němce, kteří zase budou sehrávat roli i během té celé první republiky a zejména na konci 30. let. To, co je důležité pro vnímání etnicity, identity a vůbec pro vnímání národů a národního zakotvení v nové situaci nového Československa, to je záležitost jisté ztráty dosavadní hegemonie, protože v daný moment máte jako hegemonní národ v té rakouské části vlastně německé etnikum a v té uherské části maďarské etnikum. Ale to platí jenom do konce roku 1918 a najednou se ty role otočí. Najednou hegemonní postavení a pozici mají v situaci českých zemí nového Československa Češi. V případě Horních Uher a teď již Slovenska v rámci Československého státu jsou to Slováci, případně rovněž Češi, kteří přicházejí jako zásadní postavy toho úřednictva, vojenské správy a tak dále. A v tom všem, když bych položil trochu řečnickou otázku, hledejte slovenskou identitu. Ta slovenská identita byla samozřejmě tvořena celým národním slovenským hnutím skrze 19. století, kodifikaci slovenštiny, revoluci 1848, velké postavy slovenské politiky a literatury, jako byl Vajanský, Škultéty, ale i potom Milan Rastislav Štefánik, to znamená, byly tady položeny určité základy samozřejmě pro nějakou samostatnou slovenskou identitu, ale to byla velmi slabá elitní skupina lidí, která to takto cítila, vnímala a nesmíme opravdu zapomínat a
stále si naopak musíme připomínat ten silný maďarizační tlak, který se tady projevoval po celé desetiletí a bezesporu ovlivnil tu situaci na Slovensku i v novém Československu, kdy to, aby se ta slovenská identita prolnula a v podstatě začala budovat na úrovni vlastně té slovenské společnosti v někdejších Uhrách, to samozřejmě muselo předpokládat určitá léta vývoje a zároveň určitou svobodu vývoje, která nastala bezesporu během těch prvních deseti let první republiky. Rozhodně jde o svobodný, otevřený vývoj, který vlastně umožnil jistým způsobem i politickému dozrání slovenské společnosti, která se potom může cítit výrazně sebevědomější než v tom roce 1918-1919. Uherská politika má zcela logicky snahu o jednotu té svatoštěpánské koruny, přinejmenším snahu o to, aby bylo zachováno území s výraznou maďarskou většinou obyvatelstva, i když Maďaři tvoří pouze, jak jsme si ukázali v tom roce 1910, jakkoliv můžeme být skeptičtí tím statistikám, polovinu obyvatelstva Uher, tak ta snaha o jednotu svatoštěpánské koruny tady samozřejmě v tom roce 1819 až 20 je. A vedle toho zažívá ten československý stát také snahu těch německých provincií o nějakou míru autonomie, případně přiklonění k Německé říši, Rakousku a tak dále, což samozřejmě i z hlediska reality je pro některé velmi komplikované. Když se podíváte na ten obrázek, který je u tohoto slajdu, tak třeba to pohraniční území německých provincií je jedna věc, ale Jihlavský jazykový ostrov, případně Brno a některé jazykové ostrovy uvnitř Moravy, by bylo velmi těžko k čemukoliv přičleňovat, ale ty snahy tady samozřejmě byly a ta situace, ať už v českých zemích, tak i jejich pohraničí, což je zejména otázka přelomu roku 1819 a mnohem výrazněji roku 1919 na Slovensku, je velká nervozita a jistým způsobem propojení s revoluční situací v Evropě, kde máte velký vliv bolševické revoluce. Jako klíčový se projeví návrat legionářů. V první fázi jde o italské jednotky, protože ten stát samozřejmě se nedá spravovat pouze značenými sokoly nebo četnictvem, to znamená ta, řekněme, armádní realita musí podpořit tu situaci, zejména v těch horních Uhrách, jak si potom ukážeme z hlediska vojenských akcí. A jak už jsem konstatoval, objevuje se tady institut, politický institut ministra pro správu Slovenska, kterým je Vavroš Robár, který má vlastně zajistit ten reálný přechod moci pod československou státní správu ve chvíli, kdy vlastně ta státní správa neměla žádnou oporu v úřednictvu z hlediska místních rád, z hlediska okresů, žup a vůbec té reality, která v Uhrách panovala. Takže zatímco výrazná část radnic a okresních úřadů té české části státu byla jednoznačně pro nový stát ku potřebě a vlastně obratem mohl, ten československý první zákon definuje, že zákony zůstávají v platnosti a stát vlastně v uvozovkách funguje dál. Tak v případě Uher je to mnohem radikálnější situace, kde se vlastně v první fázi není o co opřít a je to velmi složité v rámci vyjednávání místo od místa a očekávání i obyvatelstva, co vlastně bude z hlediska toho, jak se státní správa vlastně postará, respektive jak bude prosazovat vlastně realitu nového státu. Ještě navíc poté, co stát byl sice vyhlášen, ale ještě nebyl mezinárodně zakotven, ať již to budoucí smlouvou v Saint-Germain 1919 vůči Rakousku, tak teprve až v roce 1920 tou trianonskou smlouvou vůči Maďarům, to znamená té uherské části československého státu. A tady už jsme u té situace, která je mnohem radikálnější než v českých zemích a to je záležitost těch bojů o nový stát, kdy vlastně reálně mezi listopadem 1918 a lednem 1919 probíhá dobývání Slovenska. Tady je fotografie vojáků s velkým hrdinou boje o Slovensko a později Těšínsko, plukovníkem a poté generálem Šnejdárkem. A jak už jsem řekl, jsou zde velké problémy, ať už je to problém místní správy, problém maďarských jednotek, které se pohybují na tom horno-uherském, teď už slovenském území. Je to zároveň problém v podstatě toho, co známe spíše literatury z Nikoly Žuhaje Loupežníka a dalších, to znamená problém ozbrojených band, kde zde panuje nejistota.
ti lidé vlastně reálně zažívají násilí, loupeže, včetně znásilňování, vražd a podobně. Je to opravdu velmi, dnes bychom řekli, eufemisticky dynamické období, ale to je období velké nejistoty, kdy vlastně místem projdou maďarské jednotky, potom tam projdou československé jednotky, pak projdou vlastně nikým neřízené loupežné jednotky, do toho se několikrát přelejí přes to místo, třeba potom bolševici Béli, Kuna a další. A vlastně to obyvatelstvo má velký problém se zásobováním, je to otázka reálného hladu a hrozícího hladomoru. Takže ta sociální situace, ale i ta bezpečnostní situace byla velmi komplikovaná a lidé vlastně nemají na tom přelomu let 18 až 19 na tom slovenském území vůbec jistotu ani o to, jaká bude státní správa nebo jaký bude stát, to je možná v jistý moment docela vedlejší, ale o vlastní životy, o životy svých dětí i o tak prosté základy, jako je vlastně jídlo nebo nějaká bezpečnostní jistota. Právě v tom lednu 1919 se podaří zajišťovat území Slovenska i za pomoci italských legionářů pod vedením italské vojenské mise. Tady bylo velmi důležité, že Československo je v uvozovkách na straně vítězů, takže se daří tu bezpečnostní situaci řešit i vlastně s podporou ať už Italů nebo později Francouzů. A je zřejmé, že jakkoliv třeba dochází k sporům o hranice, což nás ještě čeká, tak ta podpora velmocí bude spíše na straně té československé politiky a československé budoucí armády, nežli té maďarské reality, protože Maďaři jsou stále považováni za ty, kteří stojí na té straně, která válku prohrála. Ale tato informace je zde důležitá proto, abychom vnímali, že ta slovenská a uherská situace je docela jiná, nežli situace v Čechách, ve chvíli, kdy tady opravdu hovoříme o reálné válce a reálném dobývání území, což se netýkalo té české reality. A je to i otázka nějaké historické paměti a identity, kdy samozřejmě ta slovenská realita skýtá v té paměti více nejistoty a více očekávání toho, co přijde, než ta česká, která se cítí být říjnem 1918 nějakým způsobem státně národně osvobozená a vidí v té historické paměti pouze pozitiva. Ta slovenská do budoucna také, ale včetně té zkušenosti přelomu roku 18-19, která nebyla jenom jednoduchá a pozitivní. Navíc ten rok 1919 poté přinesl ještě hodně dalších historických kotrmelců. Tady ta fotografie zase ukazuje fotografii komunistického politika Béli Kuna, protože poté, co jistým způsobem kolabuje ta maďarská politika, která nedokáže zajistit vlastně uherskou celistvost a zároveň nemá velké úspěchy při vyjednávání s velmocemi, tak se k moci dostávají vlastně jistým způsobem po rezignaci ostatních politických sil komunisté, kdy v dubnu 1919 proběhne bolševická revoluce v Uhrách po vzoru té revoluce ruské. Hlavní postavou je komunista Béla Kun. Jako historická zajímavost a odbočka jenom uvedu, že Béla Kun také po roce 1907 seděl v uherském vězení za své aktivity a ku podivu seděl dokonce ve stejném vězení jako Andrej Hlinka. Takže tyto dvě velké osobnosti z opačných pólů, opačných názorových pólů vlastně slovenské uherské politiky první poloviny 20. století se potkali ještě v roce 1908 ve vězení uherského státu. Na tu bolševickou revoluci reaguje postup československých jednotek na maďarské území, kdy se nespokojili pouze s udržením Slovenska a dochází k takovému přelévání té vojenské situace, kdy nejdříve Československo vlastně výrazně zaútočí dovnitř maďarského území, ale ty československé jednotky jsou odraženy a naopak následuje postup maďarských jednotek na Slovensko, kdy obsazeny jsou v daný moment 2/5 Slovenska. Dokonce, což v rámci i své generace ještě, která se učila dějepis v 80. letech, tak v paměti dobře mám zdůrazňování vzniku Slovenské republiky rad v Prešově v tom roce 1919 jako první ukázky vlastně komunistického státu autonomního na území Slovenska.
Ale i ta bolševická uherská revoluce relativně dodýchá a nemá velkou podporu, to znamená, se stáhne ze slovenského území, nastupují právě legionáři, vojáci, kde se hraje výraznou roli právě plukovník Šnejdárek, a to zásadní odražení maďarské armády proběhne v červnu 1919 u Zvolena, poté ta maďarská armáda vlastně postupuje už zpět na maďarské území ze Slovenska, takže teprve někdy v polovině roku 1919 je zřejmější, že ten československý stát by mohl udržet do budoucna to slovenské území už bez výraznějších problémů, ale jak vidno, ještě to trvá vlastně celé měsíce, než se můžeme bavit o nějaké aspoň rámcově stabilizované situaci v rámci slovenského území, a to ještě ani nehovoříme o sociální situaci, nehovoříme o politice v rámci místní správy a vůbec celkové politice státu, protože například, když vznikne revoluční národní shromáždění, tak Slováci tam nejsou zastoupeni politickými stranami, ale nějakým jednotným slovenským klubem, do kterého jsou nominováni i Češi, kteří mají vůbec nějaký vztah ke Slovákům. Takže tady už je vidět jistá nevyrovnanost toho vztahu na počátku nového státu, který byl dán ať už aktivní českou politikou nebo realitou toho, že slovenská politika neměla ještě tolik aktivních reprezentantů, kteří by okamžitě naskočili do reality nového státu. Ty boje o nový stát, tady už máme takovou hezkou mapu československého státu, souvisely samozřejmě s mezinárodní situací, nešlo jenom o to, že maďarské jednotky jsou odraženy od Zvolena, ale v červnu 1919 se již stanovují hranice v Paříži. Tady již přeskočím jeden řádek. Ta cesta k definitivní hranici byla celkem složitá, protože v Budapešti i díky svým známostem a politické zkušenosti má vyjednávat Milan Hodža, který vyjednává, dohodne určitou demarkační čáru, se kterou ovšem není spokojen Edvard Beneš, a není výhodná z několika hledisek ekonomických nebo vojensko-ekonomických. Je to takový spor, který se rozhoří už na tom počátku republiky mezi Hodžou a Benešem, a poté přeskočí na linii Šrobár-Hodža, kdy je Hodža Šrobárem ještě po 10 letech obviňován, že vlastně dohodl špatnou hranici, Hodža se brání a nakonec ten spor na půdě agrární strany víceméně vyhrává, ale tady je vidět, řekněme, ta nervózní politická situace, která vlastně panovala v tom roce 1919. Ty hranice jsou stanoveny v červnu 1919 v Paříži a jak už jsem řekl, musíme vnímat i tu skutečnost velmocenské politiky i jiným způsobem. To znamená, že to Maďarsko mělo samo problémy nejenom s československým státem, ale třeba na jihu s Rumunskem. A ve chvíli, kdy v srpnu 1919 dobývá Budapešť rumunská armáda, tak to vlastně znamená i konec toho bolševického maďarského pokusu Béli Kuna, a Maďarsko se dostává do výrazné mezinárodní defenzívy, která poté byla potvrzena tou Trianonskou smlouvou, a začíná vlastně příprava smlouvy mezi velmocemi a Maďarskem, kdy samotná maďarská politika s osobnostmi, jako byl Apóni a nebo levicový Károly, se dostává do velké vnitřní krize, jakým způsobem vlastně dále postupovat, kdy už ten manévrovací prostor je téměř roven nule a vyjednat se reálně příliš mnoho nedá, a je zřejmé a zjevné, že ta mírová smlouva a vlastně to, co bude podepsáno na pařížské mírové konferenci, bude spíše reálný diktát než nějaká reálná mírová smlouva. Tady je důležité vnímat, že Maďarsko bylo vlastně poslední z těch velmocí, když se jsme rozdělené Rakousko-Uhersko, s kterým se ta smlouva podepisuje, protože ať už Versailles nebo Saint-Germain, a ten Trianon je poslední, kdy se vlastně v úvozovkách musí počkat, až se podaří situaci nějakým způsobem stabilizovat, a to je až po té bolševické revoluci. I proto dochází k tomu Trianonu až to v roce 1920. Trianonská smlouva, tady je opět mapa toho, jak vlastně mizí a rozpadá se to velké Uhersko, ty velké Uhry, zejména na zbytek Maďarska, dále součást Československa, v pravém dolním rohu Rumunska a v levém zase Jugoslávie. Trianon je dodnes považován v tom uherském kontextu za národní tragédii. Dochází k odstoupení přes 70% území. Když ztratíte 70% historického území státu, tak je to samozřejmě velmi traumatické. Dochází ke ztrátě 13 milionů obyvatel Uher, což je celkově obrovský počet, ale to, co je traumatičtější pro samotnou maďarskou politiku,
že ta ztráta v sobě obnáší 3,3 milionu etnických Maďarů, což je obrovské číslo a vlastně dodnes to vyvolává velké problémy, ať už z hlediska maďarské menšiny na Slovensku nebo v Rumunsku. A jak už jsem řekl, stává se to vlastně součástí té aktuální politiky i po 100 letech. Smlouva je podepsána 4. června roku 1920 na Trianonském zámku v blízkosti Paříže. Už jsem tam dával fotografie těch politiků, kteří přicházejí podepsat tu smlouvu. Dalo by se konstatovat, že dochází k podpisu v úvozovkách třetí řadými politiky, protože nikdo z těch velkých osobností nechtěl být podepsán pod, řekněme, tak strašným ponížením Maďarska. Od té doby se traduje v té maďarské politice i společnosti takový výkřik nebo heslo nem, nem, šoha, Trianon, ne, ne, nikdy Trianon, kdy vlastně Trianon je považován za historickou křivdu a vlastně likvidaci maďarské etnicity, když ztratíte 3,3 milionu lidí do jakoby jiných států rozhodnutí velmocí, tak to samozřejmě podporuje nějak, ať už národní nebo politickou frustraci v té společnosti a i proto se to může stávat a je to reálně politickým tématem i po těch 100 letech. A samozřejmě byla otázka, jakým způsobem budou vnímat etnicky svoji identitu, státně, etnicky, jazykově, ti Maďaři, kteří zůstanou mimo hranice toho malého, zmenšeného maďarského státu, což už se dostáváme zase i k našemu tématu, jakým způsobem vlastně ta maďarská menšina bude působit na území toho československého státu, což do jisté míry je vlastně otázka dodnes, kdy pokud je o maďarské obyvatelstvo, nedošlo k jeho vysídlení ani po druhé světové válce, což se týkalo německého obyvatelstva v rámci Čech, takže je to záležitost vlastně politiky a reality Slovenska i potom v roce 1992, kdy se rozdělil společný československý stát. Maličká odbočka na doporučení možné četby nebo rozšíření informací s tímto tématem. Ve středu pozornosti je velmi jako pěkná a skvěle napsaná kniha Margaret Macmillanové Mírotvorci, která hovoří o té pařížské konferenci roku 1919. Tam moc hezky tam popisuje vlastně jednání s jednotlivými státy, národy, způsob práce velmocí. Vlastně ty hlavní tři postavy Clemenceau, Wilson a Lloyd George jsou tady na obálce a je to moc hezký pohled vlastně v úzovkách, jak se přemalovávají hranice. Z hlediska vnímání toho, že ta válka vlastně skončila a neskončila, je to jedna z novějších publikací historika Roberta Bedwortha Poražení. Světová válka byla jen jedna, která vlastně hovoří o tom, jakým způsobem vlastně přetekla ta válka z roku 1918 do té války 1939 a do jisté míry vlastně se věnuje zejména těm událostem let 18 až 20 či 21, protože ta válka neskončila ze dne na den mírovou konferencí, ale týkala se mnohých problémů hranic, vztahu národů, samozřejmě se tam řeší česko-německý, slovensko-uherský, slovensko-maďarský vztah, ale třeba i řecko-turecký, záležitost hranic v rámci Sárska a Německa a Francie, italských ambic v rámci získávání území po Rakousku, složitá situace v Jugoslávii, ale i ty mezinárodní aspekty Spojených států a tak dále. Čili je to velmi, velmi zajímavá publikace. No a z hlediska čistě našeho pohledu je to letošní úlovek, bych tak řekl. Slovenský historik profesor Roman Holec vydal moc hezkou knihu Trianon, Triumf a katastrofa, které budu ještě citovat, která se vlastně věnuje té uherské realitě, věnuje se pohledu na vlastně slovensko-uherský, slovensko-maďarský vztah, včetně velmi hezkých ukázek vlastně proměn identity anebo pohledu právě na tu čistě maďarskou politiku, jakým způsobem se maďarská politika věnovala a vyrovnávala s touhle situací. Nový československý stát přichází vlastně s tou základní ideou jednoho československého národa s dvěma kmeny českým a slovenským, což samozřejmě dlouhodobě v tom státě nezafunguje a zejména ta emancipační slovenská politika má velké snahy ukázat svoji svébytnost. Z hlediska národnostní situace je ten stát na tom vlastně jistým způsobem podobně jako Rakousko-Uhersko, dokonce bych to přehnaně nazval, že je malým Rakousko-Uherskem a musí si najít nějakou cestu
národnostní politiky, i proto, že z těch hegemonních národů, z Němců a Maďarů, se najednou stanou menšiny. Ne, že by se tomu státu to v první fázi nějak ideálně dařilo, na druhé straně nesmíme na to nahlížet takové jako pseudomoudré pozice sta let odstupu. Ten stát se chtěl a potřeboval etablovat, to znamená ten český národ výrazně, částečně i slovenský, se snažil reálně chovat jako, jako vládnoucí národ a otázka národnostních práv byla odsunuta stranou a princip toho státu byl z velké části demokratický z hlediska občanských práv, nikoliv nějakých kolektivních práv, práv menšin. Důležitá byla příprava nové ústavy té Republiky Československé roku 1920, která je vrcholně demokratickou ústavou, ale třeba když se podíváme, akorát cituji do její preambule, tak preambule této ústavy začíná pojmem my národ československý, nezačíná pojmem my občané Republiky Československé. To znamená, jistým způsobem jasně deklaruje, byť je to v deklaratorní rovině, kdo je tady pánem, kdo je tady nyní tím hegemonním národem od té ústavy roku 1920. Ten nový stát se ve svých počátcích velmi silně vlastně musí zabývat sociálními problémy, opravdu tady hrozí hladomory a na druhé straně je ta politika nového státu nucena i velmocemi, třeba pomoci Vídni, pomoci Rakousku, kam odchází hospodářská potravinová pomoc. Ale ty sociální problémy se objevovaly i z hlediska radikalizace vnitropolitické situace, krize sociální demokracie. Právě k roku 1920, už v roce 1921 vzniká komunistická strana, která se inspiruje mnohem radikálnějšími myšlenkami. Takže šlo o velmi dynamický proces nejenom etablování nového státu v rámci nějaké státní správy, ale vůbec nastavení celého systému fungování. A důležitým pojmem samozřejmě nebo vůbec realitou jsou hranice nového státu, které jsou vlastně velmi citlivé, zejména v těch místech střetů. Méně se to bude týkat těch německých provincií, protože zde funguje historické státní právo, jakoby historické hranice českých zemí. Více se to týká třeba Těšínska, kde to byla velká otázka vlastně česko-slovensko-polského vztahu, včetně války o Těšínsko. No a asi nejvýrazněji se to týká námi podrobněji probírané situace v Uhrách a na Slovensku, kde ta zejména jižní hranice je stále poměrně nejistá a je vnímána z hlediska toho státu jako velké nebezpečí třeba i do budoucna. A do toho všeho musíme ještě vnímat otázku problému s identitou, jakou identitu vnímali ti lidé v tom státě. Češi měli asi nejmenší problém, že kdy československý stát považovali za svůj český, u Slováků k tomu docházelo, řekli bychom postupně, ale samozřejmě to vymezení se vůči tomu státu z hlediska Němců, Maďarů anebo Poláků na Těšínsku bylo mnohem složitější a ne všichni to vnímali automaticky, že je to náš úžasný stát, ve kterém chceme žít. Takže i tady se vytvoří skupina lidí, velmi výrazná v statisících až milionech, která může být problém vlastně s identitou vůči tomu novému státu a s identitou jakési státní loajality spojenou se svojí národností. Tady jsme u té základní teze, zase sem dávám takovou jako hezkou mapu, kdy teoreticky by ta oranžová barva měla mít ještě dva odstíny, jeden český, druhý slovenský, ale toto je vlastně národnostní situace z pohledu teze o československém národě. To je moje oblíbená statistika, kdy my se ocitáme vlastně ve státě, který má 6,5 milionů Čechů, 3,1 milionu Němců, 2 miliony Slováků, 750 tisíc Maďarů, Rusínů je nějakých 460 tisíc a poté máte další národnosti. Už jsem řekl, že se celá ta ústava staví na roli my národ československý, ale když se podíváte na to reálné národnostní rozložení toho státu, tak tam najednou vidíte, že vlastně Němci jsou druhým nejsilnějším národem, Maďaři jsou čtvrtým nejsilnějším národem a k tomu, aby zde mohla vzniknout nějaká reálná etnicko-národnostní hegemonie, tak vlastně potřebujete jistý konstrukt československého národa, takže sečtete, když to řeknu zjednodušeně, Čechy a Slováky a najednou máte 8,5 milionový většinový hegemonní národ, který poté spravuje nějaké němčiny, menšiny ve svém státě. A je to úplně jiná situace, než kdyby jste museli přiznat, že se téměř milionu obyvatel a více blíží čtyři různé národy v tom státě a podle toho se musíte chovat, nehledě na to, že ty národy Němců a Maďarů byly ještě navíc považovány za ty, které prohrály
tu velkou válku, co byla za námi. Čili je tady hned několik problémů, které jsou řešeny konstruktem, který není úplně životaschopný do budoucna, a samozřejmě pokud se vyrovnáte s nějakou politickou situací, konstruktem, který nezafunguje, tak vás to v jeden moment dožene, což dohnalo i československý stát z hlediska té národnosti politiky. Jakkoliv to nic neumenšuje na jeho demokratickém charakteru, na jeho schopnosti prosazovat občanská práva a tak dále, na velké podpoře hospodářství a hospodářských aktivit, ale ten, řekněme, bohemocentrický přístup, ten se nestratil, a na druhé straně on byl dán jako i faktem konce první světové války a realitou role tehdejších národů a národností. Vlastně nejsložitější situace jistým způsobem je určitě na Slovensku, kde se dlouhodobě nacházíme v velmi komplikované situaci asimilace, kdy na jedné straně je Maďar, na druhé straně je Slovák, a uprostřed je takzvaný Maďaron, což byl vlastně pejorativní název pro ty, kteří nepatřili primárně k maďarskému národu jako k etniku, ale takzvaně se pomaďarštili, maďaronštili, a byli tak, řekněme, kritizováni i po vzniku československého státu, že se snaží takzvaně prekabátit, že najednou jsou z nich Slováci a podobně. A bylo to vnímáno velmi kriticky, ale ona to byla vlastně masová realita. Problém asimilace žila slovenská společnost velmi silně, při nejmenším od roku 1867, ale samozřejmě i déle. A byl to velký problém z hlediska nějaké identity a přihlášení se k té identitě před rokem 1914, navíc propojený s tou krizí školství, kdy stát a jeho aparát školský dlouhodobě vlastně maďarizoval tu etnickou realitu na tom slovenském území. A další problém, který už jsem také naznačil a zmíním, je problém elit. Nejenže nemáte univerzity, vy nemáte ani střední školy, pokud je o Slovensko. Takže samozřejmě z hlediska, řekněme, několika generací mezi 70. lety 19. století a rokem 1918 máte dlouhodobě problém vlastně výchovy elit, které by nějak národnostně vlastně v úzovkách byly tahuny vašeho boje. Slováci odcházejí na univerzity do Pešti, do Vídně, do Prahy velmi výrazně po tom roce 1882-3, kdy se vlastně rozdělí česká a německá univerzita, tak ta česká univerzita se stane cílem mnoha Slováků, včetně těch budoucích elit první republiky, jako byl Milan Rastislav Štefánik, jako jeden ze zakladatelů, ale třeba Hroš Robár, nebo spisovatel Martin Kukučín a další. Takže Slováci mají jako takový i problém elit z hlediska toho nového státu, a samozřejmě je zde velký problém státní správy, kterou musíte vlastně obsadit ve chvíli, kdy jí musíte věřit, což je otázka armády, četnictva, pošty, škol a dalšího. A do toho se objevuje už několikrát zmíněný problém identity. Teď budeme kdo? Teď budeme, zůstaneme Maďary, nebo když mluvíme vlastně slovensky i maďarsky, tak jsme teď Slováci, anebo jsme Čechoslováci dokonce. Protože samozřejmě ten stát, ať už přítomností českých úředníků, nebo realitou toho československého státu, i tím, co definoval Masaryk a mnohem silněji později Beneš, hovoří vlastně o československém národě, takže je to otázka identity, ale to už se dostáváme i do politiky první republiky, kdy samozřejmě i ta výrazná část politiky, třeba Hlinkovy strany, odmítá čechoslovakismus a hovoří o Slovácích jako jednoznačně samostatném národě, což Hlinka projeví i ve svých politických krocích hned roku 1919. Jako hezkou ukázku vlastně složitosti identit v Horních Uhrách a později Slovensku je tady citace právě archivního pramene z knihy Romana Holce Trianon, Triumfa, Tragédia, kdy on tam ukazuje dopis jednoho z nitranských úředníků z roku 1919, který dokonale ukazuje, že identita mohla být i trojí v jednom člověku a nemusela jít velmi ostře tou hranicí, jsem Maďar, nebo jsem Němec, nebo jsem Slovák. Když se na to podíváte, je to moc hezký výrok. My štátny jsme se vždy museli přizpůsobit, prosím poníženě, wir waren großmütig in Ungarn, dovtedy jsme utláčali Slováčikou, kým se pekně oni nestali páni nad nami, prosím poníženě. A teď si vyberte, když je to Slovák, Němec, Maďar, Maďaron, je to prostě ukázka trošku samozřejmě ironická, že ten člověk musel chápat a vnímat tehdejší situaci a velmi otevřeně píše o tom, jakým způsobem se vlastně chová elita někdejšího hegemonního národa, když se promění v jiný hegemonní národ a takzvaní Slováčikovi se nyní stali pány nad nami.
a pak ta maďarizovaná slovenčina nebo hungarizovaná slovenčina je docela pěkná. Takže to je jenom na ukázku složitosti těch identit ve chvíli, kdy se vám mění stát a jak už jsem říkal, je to i záležitost jisté skepse vůči statistikám, ve kterých může hrát roli nejenom svobodné přihlášení se k určitému národu, ale když jste ve státě, který prosazuje určitou národnost, tak samozřejmě zvažujete v rámci svého sociálního statutu, jakým způsobem se budete chovat a kým vlastně budete v konečném důsledku. Velkým tématem, který později používá velmi výrazně i slovenská a luďácká politika, je to, jak Češi takzvaně obsadili Slovensko a jak to bylo strašlivé. No realitou bylo, že bylo potřeba obsadit státní správu a nebyl dostatek loajálních elit vůči novému státu, což je jeden z hlavních důvodů. Profesor Jan Rychlík uvádí v jedné své studii, že v roce 1910 bylo v severních župách Uher celkem 7556 Čechů, což je poměrně nízké číslo. Oproti tomu, že když to trošku přeženeme, v roce 21 už jich je 10x více, přes 70 tisíc. A v roce 1930 jich je dokonce 120 926. Přičemž on velmi přesně ještě upozorňuje, že mezi těmi lety 21 a 30 to není způsobeno jenom příchodem dalších 10 tisíc úředníků, zaměstnanců nebo učitelů, ale tím, že na Slovensko se začaly stěhovat i rodiny těchto úředníků, kteří přišli hned po tom roce 1918. Ti mohli původně pokládat své působení za dočasné, ale posléze, když se tam ukotvili, tak přichází i jejich rodiny za nimi. Dá se konstatovat, což je zase dobrý postřeh profesora Rychlíka, že ta česká menšina má deformovanou sociální strukturu, co se tím myslí. Na první pohled totiž vyniká počet příslušníků inteligence, respektive svobodných povolání, protože už jsem to zmínil, oni se pohybují ve státní správě, ve smyslu úřednictva a jsme v armádě, v četnictvu, celnících, poštách, školách, okresních úřadech a podobně. Takže vzhledem k nedostatku slovenských elit vlastně dochází k tomu, že ve veřejných službách a svobodných povoláních je 50 tisíc Čechů a dalších 20 652 naleželo k vojsku, což je prostě obrovské číslo, což samozřejmě vyvolávalo třeba i sociální třenice, zejména na přelomu těch 20. a 30. let, mimo jiné proto, že se tady vlastně etabluje už, řekněme, nová generace Slováků, kteří by mohli dostat těmto pozicím, ale Češi naopak po těch 10 letech si vybudovali kariéry a jistým způsobem vám vzniká neřešitelná sociálně etnická situace, vlastně, která způsobuje frustraci zejména té mladé slovenské generaci. Tady jsme u otázky vlastně identity, who is who, kdo je kdo, jestli ta identita je národní, jestli jsem Slovák nebo Čechoslovák, jestli ta identita bude zemská, to znamená, jsem obyvatel historických Uher a Feldvidéku nebo Slovenska, slovenského území. To se z hlediska hranic vlastně začíná teprve nějak realisticky a reálně etablovat. Vůbec bych v rámci slovenského hornouherského území nepodceňoval náboženskou identitu, která je velmi silná a bývá propojena s tou národní, což je katolická tradice i v politice, ať už to byla uherská politika, i NEP part, jako lidová strana, anebo ta slovenská ludová strana, která mimo jiné vzniká už v prosinci 1918. A naopak třeba slovenské národní hnutí od té poloviny 19. století je velmi silně neseno tou protestantskou elitou od Štura až po Vajanského. To znamená, ta náboženská identita je na Slovensku rozhodně mnohem silnější než třeba na tom českém území a je propojená i s tou identitou národní. No a samozřejmě se musíme ptát i po té identitě, která je spojená s vnímáním Maďarů. Končí jako hegemonní národ, je zde určité zhrzení, ať už ztráty té velikosti svatoštěpánské koruny, nebo to, že žijí ve státě, který tak není úplně jejich. Takže můžeme mluvit i o jistém zhrzení. A nebo je to vůbec o hledání vlastní identity. Tak teda jsem po těch 20 letech občanem československého státu a jsem teda Čechoslovák, ale Maďar, nebo stále zůstávám tím historickým Maďarem a budu nakonec 38. nadšeně vítat Hortyho na bílém koni, který projíždí Košicemi. Kde je ta moje identita z hlediska národa, země, náboženství a vnímání hegemonního nebo nehegemonního národa. A samozřejmě to se týká i dalších
těch hegemonních představitelů, ať už Slováků nebo Čechů na Slovensku, případně i Němců, kteří samozřejmě to mají na tom uherském území ještě o něco složitější. Takže ta otázka identity je samozřejmě klíčová pro vnímání loajality k tomu novému československému státu a zároveň ty dějiny jdou vlastně šíleně rychle. Tady se po první válce promění hranice, promění se vlastně státní celky, aby po fúzovkách pouhých 20 letech opět docházelo k nějaké radikální změně. V tomto případě opět proměně hranic a ať už druhé války nebo pokračování té první, to už je otázka interpretace. Navíc, když trošku odbočíme k těm identitám, je tady důležitý pojem vlastně vztahu Slováku a Čechů z hlediska identity a etnicity na Slovensku. Jak už jsem řekl, významnou roli zde sehráli třeba američtí Slováci, kteří vnímali Slovensko do budoucna jako výrazně autonomní a ten požadavek autonomie se později projevoval i ve třech legislativních návrzích slovenské nebo později Hlinkovy slovenské lidové strany. A ten vztah Slováku a Čechů se postupně v tom veřejném prostoru politickém začíná také přiostřovat, což je zejména otázka 30. let, kdy to, co bylo vnímáno ještě možná pozdvihnutím obočí nebo pár novinovými články před rokem 14, ten syndrom staršího mladšího bratra, ale všimlo se ho víceméně jenom záležitost nějakých českých slovakofilů, tak se stává poměrně velkým politickým tématem 30. let přinejmenším a řekněme té československé politiky. Stále platí to, že z hlediska českého a slovenského území jde o dvě různá území, průmyslové Čechy a zemědělské Slovensko, ale každopádně je tady velmi složitý vztah Čechů a Slováků během vývoje té první republiky, ať už daný tou novou slovenskou generací, která je třeba sociálně a hospodářsky frustrována, ať už je to dáno nějakou obavou o celistvost Československa. Tady musíme zmínit, že dlouhodobě, zejména ve 20. letech, je větší obava Československa z maďarských ambic než z německých ambic. Operace a zájmy tajných služeb Československa jsou hodně silně směrovány spíše na Maďarsko a je to jistá nervózní hranice. No a ty zlomy z hlediska dat se pohybují někde mezi lety 28, což bude zmiňovaný Vojtěch Tuka, 33, třeba Pribinovy slavnosti, které vypískaly československého premiéra a potom ten klíčový rok 30-38. A vše samozřejmě má své kořeny ve vzniku státu, vše má kořeny v nějakém hledání identity, řekněme dozrávání slovenského národa z hlediska české reality, anebo třeba nechápání české politiky, co se vlastně v těch horních úhrách někdejších a nyní Slovensku děje a jakým způsobem s tím třeba politicky zacházet. Už jsem zmínil, že klíčovou postavou toho vztahu a vlastně možná jistým způsobem ukázkou toho krachu československého vztahu může být i Vojtěch Tuka 1928. Tady je teda fotografie už po druhé světové válce, kdy byl Tuka souzen jako válečný zločinec a později popraven. Tuka vydává v roce 1928 článek Vacuum Juris, vlastně právní vakuum, které hovoří o konstruktu, že k Martinské dohodě byla přidána jakási tajná klauzule a Slováci se mají po 10 letech rozhodnout, zda chtějí být součástí Československa. V pozadí je přinejmenším to, že Tuka je placeným agentem maďarského ministerstva obrany a dlouhodobě se svými autonomními snahami v Hlinkově straně snaží spíše rozrušit ten československý vztah a nasměrovat Slováky zpět do Uher. By tento článek vypadal vlastně jistým způsobem jako taková právní hra, tak Tuka je poté právě z důvodu té spolupráce na úrovni tajných služeb zatčen a mohli bychom konstatovat, že s ním je veden politický proces, kdy je obviňován ze špionáže pro Maďarsko, samozřejmě ne nějak výrazně veřejně, aby nedošlo k prozrazení československých agentů, ale každopádně je odsouzen na 15 let do vězení, je to obrovská politická aféra, která vede k vystoupení SLS Hlinkovy lidové strany z vlády. Tady možná to byl krach, který je založením krachu československého vztahu, protože Hlinkova strana se dostala do vlády, byla ochotna souhlasit vlastně se společnou politikou i těch českých stran a po několika málo letech se díky Tukově aféře ocitá mimo vlastně exekutivu, opět se staví do té velmi silně opoziční role a znamená to vlastně další velmi ostrou kritiku české politiky
A symbolicky 10 let od vzniku státu se vlastně ten československý vztah spíše vyostřuje, než by se zlepšoval. Takže jakkoliv ta aféra Vojtěcha Tuky vypadá svým způsobem jako konkrétní politická kauza, ona má širší dohru v politice a angažování se nejsilnější slovenské strany v československé vládě a jistým způsobem se stává vlastně důvodem k promarnění šance nějakého etablování vlastně normálního vztahu mezi Čechy a Slováky na té politické úrovni. Samozřejmě zásadním fenoménem, který všichni vnímáme z hlediska slovenského území, je Andrej Hlinka. U něj zmíním jenom několik věcí, bylo by to na samostatnou přednášku. Andrej Hlinka je určitě výraznou osobností, kdy v něm se propojuje ta identita národní a identita katolická. Už jsem zmínil jeho politické kroky z roku 1919. On se tehdy dokonce na falešný polský pas vydal do Paříže, kde chtěl jednat autonomně o slovenské autonomii. Byla to vlastně akce podpořena maďarskou tajnou službou. Většina jeho souputníků, kteří s ním šli vlastně do té Paříže, se už potom na Slovensko, respektive do Československa, ani nevrátila a zůstala v té zahraniční takzvané iredentě působit proti československému státu. Hlinka se vrátí, je zavřen krátce na Mírov, pak ale získá poslanecký mandát a je propuštěn a velmi ostře kritizuje tu československou politiku. Jistým způsobem se stává takovým mučedníkem a jmenovatelem té slovenské identity, slovenské autonomie, byť musíme teda velmi otevřeně a zároveň spravedlivě říci, že on se nikdy vysloveně proti československému státu a respektive proti Slováku a setrvání v tom státě nevyslovoval. Spíše to byl takový velký, velký slovenský symbol, který samozřejmě pracoval s tím pojmem autonomie a zároveň měl velmi silné a negativní zkušenosti s tou maďarskou politikou. Odseděl si pár let ve vězení v uherské době, ale on se to mučednictví v sobě propojili s tím československým státem, takže vlastně do vězení ho zavřela Budapešť i Praha a proto se stává symbolem jakéhosi slovenského odporu proti tomu československému státu. Symbolem je i v těch 30. letech, kdy právě jsou zde zmiňovány ty Pribinovské slavnosti roku 1933, kdy se oslavoval ten Pribinovský stát, tisíciletý téměř, a došlo tam vlastně k vyostření vztahu mezi tou slovenskou autonomní politikou a československou vládní delegací, takže to spíše na tom veřejném prostoru ukázalo tu složitost československého vztahu a posunulo veřejně a otevřeně tu slovenskou identitu na ty, neřekl bych přímo autonomní pozice, ale jasně vymezené pozice, že velmi těžko se dá pracovat v tom veřejném prostoru s konceptem československého národa. A to vše samozřejmě v atmosféře objektivní fašizace Evropy, situace ať už v Itálii, anebo potom v roce 1933 i v Německu. Tady je fotografie z těch Pribinovských slavností a velkého průvodu vlastně skrze Nitru. Každopádně ten život ve společném státě je určitě cesta k obecné modernizaci a pro slovenskou společnost a Slováky jako takové je to bezesporu cesta k vlastní identitě. Byť nemůžeme popírat, že nějakou vlastní identitu měli již před rokem 1918, ale to, že to prostoupilo výraznou částí společnosti, došlo k vlastně, řekněme, dozrání té společnosti i z hlediska elit, škol, univerzit a diverzifikaci politického života a tak dále, tak to je vlastně velký přínos Československé republiky vůči slovenskému národu. Na druhé straně nemůžeme zamlčet, že ten československý vztah z hlediska politiky byl velmi složitý až negativní v jistý moment a samozřejmě dlouhodobě je velkým problémem samotný slovensko-maďarský vztah, jakým způsobem vlastně je vnímán. Objeví se to velmi silně v té krizi podzimu 1938, kdy na jedné straně se dá hovořit opravdu o tom, že Slováci zažívají, co znamená ambivalentní pocit, neboť prosadí na úrovni československého parlamentu svoji autonomii po mnoha a mnoha letech, řeklo by se po 2 desetiletích. Na druhé straně součástí vlastně Mnichovské dohody a následné vídeňské arbitráže je odstoupení části území i Maďarsku, což se třeba týká právě toho historického vjezdu Mikuláše Hortyho do Košic na Bílém koni, to znamená ztráta i výrazného území, včetně center, které do té doby byly
byly vnímány jako přirozená součást Československa, ale tím pádem i slovenského území. Takže ten slovensko-maďarský vztah se velmi komplikuje, včetně nějakých vojenských střetů, ať už roku 38 nebo 39, kdy vlastně se jedná o dlouhodobě napjatou situaci, která vlastně napjatá zůstala i v kontextu druhé války a následně toho poválečného období. Tady máme Hortyho na tom chýrném bílém koni, jak jede Košickým náměstím, kdy rok 1938 je vlastně symbolickým koncem 20-letého projektu společného státu. Bohužel se navrací ty staré reminiscence vlastně trianonské zrady nebo trianonské tragédie, kdy Maďaři se snaží maximálně rozšířit svoje území se svým obyvatelstvem. Opět se hraje o tu maďarskou hranici. Ten koncept toho státu v rámci té mezinárodní krize v uvozovkách vydržel pouhých 20 let. Opět svoji velkou roli hraje velmocenská politika. Zase bych to velmi jednoduše shrnul. Pokud byly velmoci schopny a ochotny v roce 18, 19, 20 přemalovávat hranice Evropy, tak jsou k tomu ochotny i v tom roce 38, 39, v tento moment v rámci ambic některých a v rámci snahy o udržení míru jiných. Každopádně se to týká právě těch menších států, které v daný moment mohly být miláčky vítězů, aby se po 20 letech staly troublemakery z hlediska své národnostní politiky, ale samozřejmě tlaku jiných velmocí, v tomto případě zejména Německa, ale i Maďarska, které si dokáže využít tu situaci a vlastně mezinárodně si vyjednat obsazení části území v tom roce 1938. Takže ta cesta k samostatnému slovenskému státu začíná již na podzim 1938, byť do jisté míry je to takový stát zbytkový, stát, který se vlastně od počátku nese v přímé závislosti na politice Hitlera a politice Velkoněmecké říše, když je potřeba vyhlásit samostatný slovenský stát a tím pádem v uvozovkách postavit českou politiku do osamocené role. V tom březnu 1939 tak Hitler vyhrožuje právě Tisovi možnou maďarskou anexí, která by definitivně obsadila slovenské území. Takže tady je vidět, že ty historické reminiscence nebyly pouze v rovině ideí, ale byly v rovině vlastně jedné generace, která si ještě pamatovala tu situaci 18, 19, 20 a velmi rychle se to mohlo vrátit do znovu obsazování území. Takže i na tom je vidět, že ten, řekněme, zakonzervovaný pohled na první republiku jako na krásné idealistické období je pohled a v uvozovkách pouhých 20 let, ne-li 18, nějakého vývoje, který následně se velmi radikálně proměnil a vlastně dynamicky se proměňoval ještě v následujících 10 letech. Opět, ještě předtím, než skončím, možná k dalšímu přemýšlení anebo pohledu na tu situaci několik dalších knih. Můj oblíbený autor Roman Holec a tentokrát jeho kniha Hlinka, Otec národa, kde je popsána vlastně životní cesta Andreje Hlinky. Zajímavý pohled vlastně fokusu na několik osudů, knížka Miloslava Sabo, Klerofašisti, slovenský knězi a pokušení radikální politiky. Knížka mě mírně zklamala, ale myslím, že je to zajímavý pohled o uvažování vlastně slovenských kněží a vlastně příklonu k té radikální fašistické politice. A knížka velkého klasika Štvána Biboa, Běda východoevropských malých států. Předpokládám, že slovensky čtete bez problému. Pokud se budete chtít podívat na nějaký pohled z nadhledu, z hlediska východní Evropy, kterou Štván Bibo závorka vnímá jako střední Evropu, tak určitě tento autor je velmi zajímavý právě pro vnímání etnicit, vnímání identity a vlastně vývoje těchto zemí. Je to maďarský autor, který se velmi zajímavě a analyticky zabývá i tou maďarskou situací, abychom to vnímali, protože přece jenom ten náš český pohled, byť se hovoří třeba o Československu a situaci po roce 1918, hodně bývá zakotven v tom českém území, případně až politicky pražském, nebo Masarykově, Švélově a dalších, a méně se dokáže věnovat té někdejší uherské realitě a Slovensku, byť to byl vlastně kontext společného a reálně jednoho československého státu.
Tak doufám, že přednáška v rámci připojení, které jsem neměl chvíle, mi úplně ideální, bude nahraná dobře. Moc vám děkuji za pozornost a těším se, že v lepších časech se uvidíme i fyzicky a budeme si moci třeba po podobné přednášce ještě zadiskutovat, nebo bude čas na vaše otázky tomuto tématu, které je rozhodně velmi široké a doufám, že vás aspoň částečně bavilo. Přeji všem hezký den.